Jo, tak ty góly, tak první jsem viděl z lavičky, tam krásný centr od Tomáše Webra na Řezňu a Řezňa to krásně uklidil a druhý tam byla penalta, nevím, jestli byla ruka nebo faul, ne. Byla tam penalta a věřil jsem si, že ji dám a jsem rád, že jsem to proměnil. Myslím, že nějakou takovou vyloženou šanci neměli a takový ty pološance, tak to patří k fotbalu. Tak samozřejmě jsme rádi, že jsme postoupili. V sobotu doufáme, že se to bude opakovat, to vítězství, a můj první pohárový start, taky zkušenost, a bylo to celkem těžké do toho se dostat, než jsem se rozhejbal a takový, ale já si myslím, že je dobrý a jsme rádi, že jsme vyhráli.